Dobrý den přátelé a vítejte na tomto zcela novém kanále, kde se budeme věnovat těmto věcem, které stojí přímo za mnou. A začínáme lednovým repapem a únorovým TBR. Pokud nejste nějak významně začleněni do této malé komunity knižních youtuberů, zkráceně booktuberů, tak bych vám nejspíš měl vysvětlit nejprve, co to sakra znamená repap a co to sakra znamená TBR. Repap jednoduše shrnuje knihy, které jste přečetli za nějakou určitou dobu, může to být za 1 měsíc, může to být během nějakého readathonu, což je čtecí maraton, pokud byste opět nebyli s tím obeznámení. A TBR jednoduše značí to, co chcete přečíst v určitém období, tedy opět buď v dalším měsíci, nebo v nějakém readathonu, nebo v čemkoliv jiném. Toto bude tedy shrnutí knih, které jsem přečetl já za měsíc leden. Za měsíc leden jsem stihl přečíst neuvěřitelných 5 knih, což je na mé poměry velice, ale velice dobré množství. Původně jsem teda chtěl přečíst 1 knihu za týden, ale nějak se to zvrtlo, že přečetl jsem 1, něco knih za týden. Což je vynikající, ale myslím, že nemá smysl to nějak dále prodlužovat a můžeme se rovnou vrhnout na jednotlivý výčet. První knihu, kterou jsem přečetl v lednu, je Barva kouzel od Terryho Pratchetta, což je první díl série Úžasná zeměplocha, což je jedna z největších sérií historie. Protože má teď kolik? Přes 40 dílů. Ještě předtím, než se budu zabývat mým vlastním názorem na tuto knihu, bych chtěl poukázat na samotnou knihu, její vzhled a tak podobně. Jelikož tohle je velice úžasně zpracovaná kniha. Pokud se na ní teda podíváme víc zblízka, tak to jasně vidíme, že je krásně celá malovaná. Ale to mnohem zajímavější se skrývá uvnitř, dámy a pánové, že když tohoto odkryju, tak se tady skrývá toto. Což je absolutně něco neskutečně krásného. Ono to vypadá ještě lépe, není to zaostřené, je to možná zaostřené. Ještě lépe to vypadá v reálu, ale myslím, že i tak to vynikne. Takže není už se ale bavit o Barvě kouzel, toto je teda souhrn 2 prvních knih, ale není se bavit pouze o té první. Dle mého názoru je to velice povedené dílo, především také protože je celé prošpikované britským humorem, což je ten nejlepší humor v historii. Absolutně bez jakýchkoliv diskuzí, takže psaní bylo na velmi dobré úrovni, naprosto vynikající úrovni, co stejně jako postavy byly také na velmi dobré úrovni, dalo by se říct, že i na vynikající úrovni, stejně jako psaní. Pokud nejste významně nějak obeznámeni, o čem tato kniha je, odehrává se na zeměploše, překvapivě, když se ta série jmenuje Úžasná zeměplocha. Zeměplocha je velice úžasný svět, jelikož se nachází na 4 obrovských slonech, kteří ji nesou, a ti sloni se nachází na krunýři obrovské želvy, která pluje vesmírem. Nic originálního jsem ještě nikdy neslyšel. Hlavní postavou je jakýsi mák, v uvozovkách mák, mrakoplaš, který jednoho dne potká prvního turistu na zeměploše jménem 2 kvítek. A pak se věci trochu zvrtnou a oni putují zeměplochou. To je v zásadě děj první knihy. Příběh je vlastně složen pouze z bodu A do bodu B. A tam se něco stane v bodě B a pak jdu do bodu C a to je asi tak všechno. Pak ale přišel konec, který skončil takzvaným cliffhangerem, což znamená, že se něco stane a najednou musíte počkat na další knihu, protože najednou je konec. Což samozřejmě znamená, že z druhou knihu, kterou jsem přečetl, je Lehké fantastično od Terryho Pratchetta. Ano, o této knize se ještě chvilku nehnem. Hodně věcí už jsem shrnul v první knize, protože tahle se až tak neliší, ale byla o něco lepší. Především kvůli tomu, že už příběh byl takový nějaký smysluplný, měl nějaký cíl, i když Mrakoplaš s Dvoukvítkem prakticky po celou dobu nemají žádný cíl, ale cíle se jich týkají toho příběhu, akorát je řeší jiní lidé než Mrakoplaš a Dvoukvítek. Ale jinak zůstal všechno na té stejné úrovni jako v prvním díle, takže psaní bylo vynikající, postavy byly vynikající a vtipné a úžasné. Nemůžu vám přesně říct, co se děje v první nebo v druhé knize, protože tohle je jedna z těch knih, které si prostě musíte vyzkoušet sami, musíte si je užít sami. Jelikož pokud vám někdo řekne, co se přesně stane, tak už to taková zábava rozhodně nebude. Nevím, jestli jsem to řekl, ale druhý díl dostal 5 hvězdiček z 5. Třetí knihu, kterou jsem přečetl za měsíc leden, je Co kdyby, vážné vědecké odpovědi na absurdní hypotetické otázky. Složitější název knihy jsem už hodně dlouho neslyšel. Ovšem knihy nejsou o názvu, jsou o jejich obsahu. A předem už jsem věděl, že obsah této knihy bude absolutně geniální, protože už jsem četl blog Randola Munroa What If, neboli Co kdyby, proto se ta kniha tak jmenuje, to je velké překvapení, že? A tento blog má velice jednoduchý princip. Lidé mu posílají otázky a on na ně odpovídá. Ovšem nejsou to nějaké standardní otázky, které byste mohli čekat, jsou to vyloženě absurdní, hypotetické otázky a on na ně dává vážné vědecké odpovědi, proto se ta kniha tak jmenuje. Tak nyní jsem tak hezky sesumíroval, proč tento kniha má tak složitý název a nyní už se vrhneme na samotnou knihu, která je perfektní. Tohle je jedna z těch knih, u kterých nemůžu najít jednu jedinou chybu.
A tomu může taky nasvědčovat fakt, že jsem jich přečetl za jeden den. A chtěl jsem víc. Samozřejmě dostal 5 hvězdiček z 5, ale to je už je tak nějaký jasné, že to můžu distornout teď. Ale také byste si mohli říct, proč je tak geniální. Je to především kvůli stylu psaní Randalla Munroa, jelikož tahle kniha je tak vtipná, že to skoro ani není možné. Tak je docela zajímavá, protože kdo by se někdy nezeptal na otázky jako jakou silou bych musel vystřelit puk, aby dokázal zatlačit brankáře do sítě. Co by se stalo, kdybych se pokusil odpalit baseballový míček vržený 90% rychlostí světla? A nebo co kdybych vyskočil z několika bombami helia a jedním obrovským nafouknutým balónkem? Potom bych z letu vypustil helium a balónek jim naplnil. Jak dlouhý pád bych potřeboval, aby mě balónek stihl dostatečně zpomalit a já bezpečně přistál? A mnohem více. Některé z těchto odpovědí už byly na jeho blogu, ale v této knize se nachází 51% zcela nových, nikdy nezodpovězených otázek, což je více než polovina, což je docela dost. Kniha číslo 4. Zlodějka knih neboli The Book Thief od Marcuse Zuseka. A od jednoho absolutního zázraku přecházíme ke druhému absolutnímu zázraku. Hlavní postavou je Liesl Memingerová, neboli tedy zlodějka knih, která se dostává do náhradní rodiny, protože její matka si nemůže dovolit ji nechat u sebe. A jedou vlakem se svým bratrem k nové rodině. Bratr bohužel zemře, ale ona se dostane do nové rodiny a tam začíná náš hlavní a úžasný a super příběh. Teď vám nemůžu vysloveně říct, co se děje potom, protože já chci, aby má videa, především tato videa, až budou nějaké booktalky, tak tam třeba se trochu vrhnu do spoilerů, ale tady ta videa chci, aby byla absolutně bez spoilerů. Aspoň teda do určité míry. Rozhodně velice zajímavou částí této knihy je vypravěč, nebo-li vypravěčka v české verzi. Protože tuto knihu vypráví smrt, takže tuto knihu vypráví smrt, která je tady na obálce. Takže teoreticky je to kniha psaná z pohledu první osoby, ale prakticky je to psaná z pohledu třetí osoby. Velice zajímavý systém zde zvolil Marcus Zusek a vytvořil se mu to absolutně dokonale. Tím neříkám, že kniha stojí a padá na vypravěči nebo-li vypravěčce, protože myslím, že i bez ní by to bylo absolutně úžasné dílo. Takže jak už jsem trošku nakousnul, psaní je absolutně geniální. Už dlouho jsem načetl knihu, která je takhle vynikajícně napsaná. Vynikajícně, to je krásné slovo, dámy a pánové. I když to jsem četl na internetu, tak některým lidem trochu vadí psaní, mě ne. Já jsem ním byl absolutně pohlcen. Stejně jako postavy, které připadají reálné, ať už se jedná o Liesl, ať už se jedná o jejího náhradního otce, to je velmi dobrá postava. Nebo o její matku, která není tak příliš hodná, ale v zásadě je. Nic, nebudu se nějak pouštět do žádných větších akcí, nebudu vám opět nějak vyspoilerovat všechno. A opravdu této knize nemám vůbec co vytnout, ať už se jedná o tempo příběhu, které je dokonalé a skvělé, ať už se jedná o postavu, ať už se jedná o psaní, ať už se jedná o cokoliv. Tohle to je jeden z těch klenotů, absolutních klenotů všech dob. 5 hvězdiček z 5 samozřejmě. A poslední knihou je Dárce od Lois Lowryové. Toto je také velice známá kniha, bylo jí prodáno přes několik milionů kusů, už myslím, což je opravdu hodně na knihu. Od jejího prvního vydání v roce 1993, mám ten dojem. A minulý rok také vyšel film po docela dlouhé době, ale aspoň, že toho tady máme. Hodně lidí absolutně zbožňuje. Já ne. Něco podobně jsem myslel u Stoletého stačí, který se mi také moc nelíbil. Neříkám, že se mi toho nelíbilo, jenom si nemyslím, že to je ta absolutně úžasná záležitost, že teda vám vybouchne hlava. Mně z toho rozhodně hlava nevybouchla. Tato kniha se odehrává ve speciální společnosti, někdy v daleké budoucnosti, kdy je všechno naprosto stejné. Existuje pouze jedna barva, jeden nábytek, jeden účes, jedno všechno. Všichni se musí řídit naprosto stejnými pravidly a nikdo nesmí vybočit nikam. Hlavní hrdinou 12letý Jonas, který se právě, protože mu je 12, dostává do speciálního výcviku. Jelikož jakmile vám je 12, tak vám vyberou povolání, které budete dělat po zbytek života. A je můj velice specifické povolání, o kterém skoro nikdo neví. Nebudu se opět zmiňovat jaké, když je to napsané vzadu, nechápu jakého naprostého neinteligentně napsat to teda dozadu, jelikož tím prakticky vyspoileroval polovinu knihy, ale nebudeme to nějak významně řešit. Ještě jsem si to moc nečetl zadní anotaci, protože kdybych si četl, byl bych asi velmi rozhořčen. A v tomto výcviku postupně přichází na to, že možná ta společnost není úplně nejlepší, ta která je nyní teďkon, tedy ta naprosto stejná. Nám je zní absolutně perfektně. Ovšem ten zbytek už tak perfektně mi moc nepřipadá. Psaní bylo dobré, psaní bylo bez problémů, tam problémy nemám. Postavám trošku více problémů, protože mi připadá, že jsou také nějak všechny stejné, nemají nějak významné osobnosti, když možná, že to byl záměr Lois Lowryové, protože když je společnost stejná, tak asi i postavy by měly být stejně. Nemám tušení, ale k žádné jsem se nemohl nějak citově navázat. Příběh mi připadal takový nemastný, neslaný, prostě se tam něco dělo.
Hezky to také pokračovalo to dál, ale jednou byl konec. Opravdu přišlo, že se tam toho tak moc nestalo, v zásadě se tam děje furt to samé dokola, a pak se stane něco a pak je konec. To je celá tato kniha. A díky tomu, že mě nějak významně nenadchla, nějak z ní neexplodovala hlava, jsem jí dal pouze tři věci z 5 je stále dobré, ale mohlo by to být lepší. OK, tím bychom shrnuli lednový wrap-up a nyní se vrhneme letem světem, protože tohle video vypadá, že bude celkem dlouhé na únorový TBR. První knihou, kterou chci přečíst v únoru a momentálně již tu je Daughter of Smoke and Bone, neboli Dcera kostí a dýmu se to myslím jmenuje u nás, od Laini Taylor. Mám ji v originále, protože miluji tady tu obálku, ta je absolutně úžasná a dokonalá a žádná jiná nebude nikdy lepší. Hlavní hrdinkou je Karu, myslím, že se tak čte. Tady je hodně jmen, u kterých si nemůžete být jistí, jak se sakra čtou. A to není jen tak obyčejná holka, protože její rodiče jsou chiméry. Chiméra je v zásadě kříženec několika zvířat a lidí dohromady. Prostě představte si kentaura. Ano, vidíte kentaura? Ano, něco na ten způsob. Akorát můžete třeba smíchat ještě více zvířat dohromady, takže můžete třeba člověka s tukaním zobákem. A samotný příběh je zároveň také něco na styl Romea a Julie, něco takového podobného. Tato kniha je ale všem především známá, protože je absolutně úžasně napsaná, což můžu potvrdit. A ještě by možná stalo za zmínku, že část děje se odehrává v Praze, jen tak mimochodem. Druhou knihu, kterou nesmírně chci přečíst, je Hostina pro vrány od George R.R. Martina. Toto je 4. kniha ságy Píseň ledů a ohně samozřejmě, protože v dubnu nejspíše teda bude nová série Hry o trůny a do té doby už se mít všechny knihy přečtené a zbývají mi ještě 2, takže jedna v únoru a jedna v březnu a bude to absolutně perfektní. Pokud nevíte, co to je sága Písně ledů a ohně, tak nechápu, kde jste žili poslední dobu, protože seriál Hra o trůny je opravdu velmi populární. Příběh se odehrává ve fantasy světě jménem Západozemí, který je opravdu dopodrobna postavený a vynikající něco na úrovni Středozemě. Příběh ani nemůžu popsat, protože je tam strašně moc postav a každá má jiné cíle a jiný příběh, takže to bych tady mohl být ještě zítra, kdybych měl příběh všech postav. A poslední knihu, kterou chci vyloženě přečíst, když jich přečtu víc, tak OK, ale knihu, kterou opravdu chci přečíst v měsíci únoru, je The Silkworm, neboli Hedvábník se to myslím už nyní oficiálně jmenuje, od Roberta Galbraitha neboli J.K. Rowlingové. Toto je druhý díl, teoreticky druhý díl série s detektivem Cormoranem Strikem. První je Volání kukačky, neboli to Cuckoo's Calling, pokud to nějak nevíte, je to velice povedená detektivka. A vzhledem k tomu, že tato kniha by měla, myslím, že být u nás konečně na konci února, tak jsem si řekl, že ji musím přečíst ještě dříve a třeba vám poskytnout recenzi v den vydání nebo něco takového. Což je přesně to, o co se pokusím. Takže určitě očekávejte tento měsíc recenzi na toto. OK, dámy a pánové, tímto bych zakončil naše první video na tomto kanálu. Doufám, že se tento kanál hezky rozroste. Jak říkám, pokusím se udělat video každý týden. Pokusím se, velmi důležitá věc. A prozatím bych se s vámi rozhodl, že se vyhypanit a uvidíme se s nějakého dalšího knižního videa. Toto je také velice známá knížka, bylo přidáno společnosti. Teď jsem se na tu knihu vypíchl v oko, to je taky dobrá věc.